Dobrý den, pane rektore. Včera bylo 17. listopadu, což je den, kdy si připomínáme významné historické události spojené zejména s rokem 1989. Pamatujete si vy osobně tyto události? Pamatuju si je, bylo mi ještě chvilku 11 let, pak krátce potom bylo 12 let, takže vždycky vzpomínám, že listopad 89 byl, když mi bylo 12. A pamatuju si je takovým tím dětským způsobem. Tím, že mi bylo, kolik mi bylo, tak jsem nevnímal, že by se nějak zásadně měnil režim nebo že by se dělo něco významného. Pamatuju si je, že najednou se hodně sledovala televize, asi tam bylo něco důležitého. Pamatuju si, že jsme třeba v Brně a v Olomouci šli na demonstraci, takže jsem byl hodně lidí, něco se říkalo, ostatní tleskali nebo pískali. Vím, že se změnila výuka ve škole, že najednou učitelé nás třeba požádali o to, abychom je oslovovali jinak. Začali nám trochu vysvětlovat některé souvislosti, začali jsme se bavit doma s rodiči o tom, co se vlastně děje. Takže si ten 17. listopad 89 pamatuju docela živě, ale vlastně nemůžu říct, že jsem byl svědkem nějaké zásadní dějinné události. Prostě jsem byl tehdy malý kluk a ono to nějak dopadlo. 17. listopad však není spojen jenom s rokem 1989. To máte pravdu, ten původní 17. listopad, to, že se vlastně 17. listopadu zrovna v Praze sešli studenti v roce 89, to nebyla náhoda. On 17. listopad je Mezinárodní den studentstva a je to zejména díky tomu, že v roce 1939 ten nacistický režim nechal zavřít vysoké školy, studenty z nich propustil, část z nich třeba odvlekl do Německa, některé popravil, dokonce i některé akademiky. A osobně se domnívám, že to bylo proto, že ten totalitní režim se vysokoškoláků, vysokoškolsky vzdělaných lidí obával. Já si myslím, že to nebyla náhoda, že jak v roce 1939, tak v roce 1989 se vysokoškolští studenti vzbouřili proti totalitnímu režimu. Když si řeknete, kdo je to vysokoškolák, tak to je člověk, který už je dospělý, předpokládá se u něho určitá míra rozhledu, a přesto je teprve na prahu svého života, to znamená, čeká ho kariéra, čeká ho život, založení rodiny, práce, buď bude on pracovat, nebo bude dávat práci jiným. Takže ta touha uspořádat si život tak, abych těch následujících několik desítek let chtěl v něm strávit, tak ta si myslím, že je u vysokoškoláků extra silná. A právě proto zejména vysokoškoláci mají tu tendenci si ten svůj život nějakým způsobem ovlivňovat, vzbouřit se proti totalitnímu režimu, protože před nimi leží ta představa tak a teď dalších 50 let strávíte v totalitním režimu. To vše je historie. My však žijeme v současnosti. Myslíte, že nebo jaký dopad a jaký vzkaz by si z tohoto dne měli odnést současní studenti? Já bych byl rád, ono je takové těžké říct, co bych chtěl, aby oni dělali, protože oni jsou dospělí a už jsou samostatní, ale kdybych mohl chtít, tak bych byl strašně rád, kdyby si odnesli právě tu touhu prožít život ve svobodné zemi, ve svobodné společnosti. Tak, aby se nemuseli bát, přivést do tohoto světa své děti, aby se těšili na tu budoucnost, co jim přinese. Takže já bych chtěl, aby měli tu touhu prožít život ve svobodné společnosti a aby ta touha byla tak veliká, když už se to jmenuje Den boje za svobodu a demokracii, aby byli ochotní za tu svou budoucnost případně i bojovat. Buď demonstračně, anebo když to bude nutné, tak třeba i aktivně. Aby prostě měli touhu a odvahu si ten život uspořádat tak, aby prožili svobodnou budoucnost. Děkuji vám. Vážené studentky, vážení studenti, přeji vám dobrý den. My jsme tento rozhovor měli předtočený v pátek dopoledne, protože jsme považovali za důležité, aby k 17. listopadu škola prostřednictvím mě vám vyslala nějaký vzkaz. Tehdy jsme ještě netušili, jak důležité bude, aby ten vzkaz doputoval. Dnes už víme, co se stalo v pátek odpoledne a večer v Paříži. A já bych chtěl ten vzkaz, který jste před chvíli vyslechli, nevím, jestli doplnit, zejména tu jeho poslední část, spíš zopakovat. Je na vás, v jaké společnosti budete žít. Je na vás, zda si zařídíte svůj život tak, abyste se nemuseli bát jít do kina nebo na fotbalový zápas, abyste věřili, že se z něj zase vrátíte v pořádku. Je důležité nemít strach. Strach je přirozený. Je důležité neskončit tím, že mám strach. Jste mladí,
celý život máte před sebou. Troufám si říct, že i já mám podstatnou část, alespoň doufám, života před sebou. A je jenom na vás, anebo spíše na nás, jestli ten život prožijeme ve svobodné společnosti. To, že dneska studujete na vysoké škole, není samozřejmost. My tomu občas říkáme právo na vzdělání, ale stačí se vrátit 30, 50 anebo 200 let pozpátku a ne každý, kdo na to teoreticky měl předpoklad, mohl jít na vysokou školu. My to dnes nazýváme právem na vzdělání, ale ono je to spíš privilegium na vzdělání. Vaši předkové, někteří velmi vzdálení a někteří vám ještě dostatečně blízcí, se zasloužili, že naše společnost má celou řadu privilegií. Pracujeme, bydlíme, žijeme, vzděláváme se a obvykle je to doprovázeno svobodnou volbou. Nikdo vám nemluví do toho, jestli budete studovat ekonomiku, management, medicínu, právo či technické vědy. Je to čistě na vás. A tahle svoboda rozhodovat si o svém budoucím životě je asi to nejcennější, co máte. Totalitní režim se pozná podle toho, že vás té svobody zbaví. Já bych si proto přál v tom dnešním druhém živém vstupu, abyste měli odhodlání a odvahu svobodu si zvolit, abyste měli odvahu a sílu ji prosadit a udržet, protože se ukazuje, že to není samozřejmost. A já bych i kvůli vám, i kvůli sobě chtěl, aby pro nás svoboda i nadále měla blíže k tomu, že to považujeme za něco samozřejmého, než abychom to považovali za něco výjimečného. Děkuji vám za pozornost a přeji vám hodně štěstí.